No tak musím říct, že mě to zaskočilo, že jsem váhal, jestli pozvání přijmout. Nicméně pak jsem si řekl, že takovéhle pozvání se neodmítá a pak jsem si taky říkal, že můj rozhovor s panem Krausem jistě potěší řadu lidí, takže jsem zde. Je to výzva. Já jsem klinický psycholog, soudní znalec, takže v té své klinické praxi se věnuji jednak soudní znalecké činnosti, to znamená vyšetřuji pachatele nejzávažnější trestné činnosti, ale například také rodiče a děti z rodin, které se rozpadají. No a v oblasti výzkumu mě zajímá šířeji prevence, primární prevence duševních poruch, takže i třeba takové věci, jako je syndrom vyhoření, ale věnuji se také problematice dětského věku, takže mě například zajímá ADHD, hyperaktivní děti a tak podobně. Možná jako psycholog bych měl mít, předpokládám, že se to bude týkat psychologie, ale pan Kraus je tak nevyzpytatelná osoba, že ani velmi zkušený psycholog stěží a odhadne to, co se zeptá v následující minutě. No, nervózní jsem trochu, ale těším se velmi.